roce 1959 trénoval Kenny Jackson tým Ellison High Journeyman, aby se stal prvním černošským středoškolským týmem, který vyhraje celostátní titul. Byli to vítězové. No tak chlapi, proč ještě sedíte? Zápas začíná. Trenére, mám strach. Je tam 10 000 bělochů, kteří si myslí, že nejsme dost dobří. A možná, že nejsme. To si vážně myslíte? 400 let v téhle zemi na černochy jen plivali, kopali je a vláčeli bahnem. Řeknu vám teď 2 věci. Za prvé, i když prohrajete, budu na vás hrdý. A za druhé, vy vyhrajete. Je to kurva jasný jak facka. Vy zkrátka vyhrajete. A co ty bílí kluci? Jakou hru hrajeme? Basket, trenére. Jakou mají barvu pleti? Bílou. Přesně tak. Oni jsou bílí, vy jste černý. A tohle je basketbal. Mluvím snad sakra čínsky? No tak lidi, vyhráli jste přece zatím všechny zápasy. Jo, ale všechny jsme hráli proti černochům. A o to jde. Vy ty bělochy porazíte. Ale podívejte na jejich styl hry. Styl hry? Na tom nezáleží. Je to jedno, když jste jen nějaký pomalý, stupidní běloši, se kterýma zametou negři s velkýma černýma koulema, co jim visej až na zem. Když je řeč o koulích, pojď sem, Luciusi, prosím tě. Řekni jim, jak ho máš dlouhýho. Asi tak 40 centiáků. 45. 45? 45? Ani jejich ruce nejsou tak dlouhý. Ale. Tak co, negři, jdete hrát basket, anebo ne? Jo, negři! Co je to s váma? Uvědomili jste si, že vám hra pro běloky nesvědčí, negři? Přesně tak, tohle není hra pro negry. Je to hra pro čestný bílý lidi a ne pro negry. Rozumíte? Negři? Bílí rytíři! Bílí rytíři! Bílí rytíři! Trenére, vypadají drsně. Drsně? Já se tak bojím. Víte, jak to bude probíhat? Jeden z nich bude driblovat levačkou přes celý hřiště a pak se bude snažit vystřelit na koš. A víte, co se přesně stane potom? Vy mu v tom přeci zabráníte, sakra! Přeskočíte toho rasistu a vezmete mu ten podělaný míč. Kolikrát vám to mám ještě, sakra, říkat? Vy jste černý, vodi, bílí, tohle není hokej! Kluci, myslím, že trenér se nám snaží říct, že nejdůležitější je týmová práce. Hovno! Nejdůležitější je, že vy jste černý a oni bílí! Takže říkáte, že když budeme následovat Boha... Boha negře! Bůh už svůj úkol splnil. Vás stvořil černý a je stvořil bílý. Dal vám péro jak nohu! Tak toho do prdele využijte! Až budete stát tam na hřišti, získáte víc bodů než oni. Tak to prostě v basketu chodí. Vyserte se na nějaký tleskání. Už pokoušíte mou trpělivost. Běžte a vyhrajte. Jo, jdeme. Čekáme! Byl to velký zápas. Ale ve čtvrté čtvrtině, když Lucius Williams dribloval s míčem přes celé hřiště, se svým 45 cm penisem Číne měl na výběr a odpískal technický faul. Mladý Bobby Lee Mayflower se tak postaral o nejdramatičtější okamžik zápasu.
Takže když do toho půjdem na 110%... 110%, 50%, 3%. Trenér se nám snaží říct, že nejdůležitější je týmová práce. Lucius, si vytáhni svoje péro a propleskni ty sráče.